Tak ahoj, vítám vás u dnešního videa. Jsem tady po dlouhé době, úplně v novém prostředí, úplně v cizím prostředí pro mě, ale pro vás v celku známým, protože jste koňaři jako já, takže se nacházím momentálně teď tam, kde o tom sní vlastně všichni koňáci. Takže pusťme se na vaše otázky, protože bohužel už je večer, nejsem už jako nějak extra na to vyspala, takže jsem unavená. A mám toho tolik hafo a v rychlosti vám chci odpovědět na pár vašich 10 nejčastějších otázek. Bohužel zase nestíhám všechny. Tak, přejdu rovnou k první otázce a ta se nazývá, kdy budou videa s headkamerou. Video s headkamerou mám jedno rozplánovaný, ale bohužel nemám na to ještě funkční program. Mám konečně počítač, který je teď momentálně k dispozici, takže jsem na něj ten program stáhla. Bohužel, jo, můžu vám tam dát trial verzi, ale je to prostě k ničemu, protože je to program Movavi a zatím nemám licenci. Hodlám si ji dokoupit, ale zatím ještě nepřišly penízky, takže buď to bude příští měsíc, anebo vám zatím hodím jenom tu trial verzi, tu demíčkovou, což je úplně na prd. Aspoň pro mě teda, jako nevím jak pro vás to asi bude fajn, ale pro mě to je fakt na hovno. Druhá otázka je, jak pokračují balíčky. Always. Balíčky pokračují tak, že mám hodně velký problém dostat vám balíčky na Slovensko až. Upřímně asi zruším tady tu možnost a tady tu variantu zatím, protože zatím nejsem tak bohatá, abych na to měla tolik peněz. Takže ano, mám tam pro vás připravený výhry, všechno jsem už dala dokupy, kromě pár ještě věcí, co mě ještě nepřišly. Ale jakmile se naskytne ta příležitost, tak znovu tady tu možnost otevřu a s tím, že nebudu dělat měsíční soutěže, ale budu je dělat jenom 4x do roka. Tak, protože nevím proč, ale zdá se mi, že stejně vás je zatím málo, stejně to ještě nemám tak rozjetý, jak bych chtěla s váma. A stejně mě teď došly tak teoreticky, jakože ne nápady, ale čas mě došel. Jelikož mám malou dceru, jelikož jezdím ještě teď jednoho koně a jelikož mám teď nějaký plány, snažím se dát dokupy, jelikož teď na tom opravdu nejsem moc dobře. Ani ve ksichtě na tom nejsem moc dobře. Ale to je jedno, prostě koněřky se nemalujou, že jo. Takže balíčky budou, přijdou vám, ale ne prostě teď. Něco se podělalo, všechno nedopadlo tak, jak jsem očekávala podle mýho přání a podle slibu určitých lidí, kteří mi něco slíbili a vykašlali se na to. Tímto vám strašně do tohohle videa chci poděkovat za to, že moji fanoušci na to čekají. Takže bohužel to nevyšlo, ale balíčky jsou připravený, jsou zabalený, teď už jenom takový ty vhodný kartonový krabice, aby se to nějak prostě neporouchalo. Dobře, přejdeme ke třetí otázce. Zúčastníš se s Annie nějakých soutěží? Už jsme se zúčastnili letos, zúčastnili jsme se i s Perry, jeli jsme na Extreme Trail, bylo to taková přátelská soutěž, jo, jelikož to máme asi 20 minut do kopytě. Minulý rok jsme tam byli vlastně úplně na prvním otevření. Doporučuju si to zkusit jen tak pro zábavu, mají moc pěkný ceny a velmi praktický jsme dostali. Minulý rok jsme vyhráli druhý místo, letos jsme vyhráli taky druhý místo a čtvrtý místo. A Kája vyhrála čtvrtý, já jsem vyhrála druhý. Eninka tím pádem má svůj první stříbrný pohárek. Fakt nádherně udělaný, pak vám tam hodím fotku. A pak jsme dostali i dárkovou taštičku, kde jsme měli nějaký ceny, ale jakože praktický. Pokud máte děti, tak
Tam jste měli časopis Štyrlístek, měli jste tam nádherný náramek, co dostal třeba Perry, tak vlastně s takovým tím opletením na provazových ohlávkách neboli parelkách. A potom, co? Potom jsme dostali samozřejmě termosku na kafe, ale takový ten hrníčkový, takže úplně super za mě. Minulý rok jsem dostala gelon na kopita, jo, využívám ho, ale nevím, jestli je potřeba jakože na zdravýho koně. Samozřejmě ne. No, pak co jsme dostali? Perry dostala nějakou tašku, ještě nějakou, jakože asi nějakou látkovou nebo něco takového, třeba ke koním, že jo? Holky, když odjížděli z nevíčky, tak dostali toaletní papír, jsem říkala, jestli to je není náhodou kvůli tomu, aby se nepodělali, ale jako spíš bych to brala asi jako urážku, tyjo, na jejich místě, ale jakože asi to zcelku pobavilo. Už si upřímně nepamatuju, co všechno, samozřejmě nějaký mašle jsme dostali, bylo to spojený s výjížďkou, takže to byla zábava na celý den, nenudili jsme se, dokonce tam byl i zdravotní bratr se mnou, taky hodím fotku, jak hlídá Annie. Samozřejmě v tomhle videu chci uvést, že tady dávám pár fotek, který fotil fotograf Zdeněk Zelený. Pan měl podmínku, že musí být uveřejněný jeho jméno, tak ho uveřejňuju i sem a i pod video do popisku. Je možný, že třeba se vám ty fotky taky budou líbit od něj a že si budete chtít nechat taky třeba nafotit svoje koně nebo bůh ví, třeba nějaký jiný sport nebo si udělat jenom nějakou rodinnou fotku. Letos už se zúčastňovat žádný soutěže nebudeme, protože to stejně končí a na Huberta letos kašleme, protože po minulém roce Eninka byla trošku pak mimo mísu a trvalo mě dlouho, než jsem ji dala vodu kupy a už teď se zase začíná vzpínat a začíná to být s ní docela nepříjemný. No a k tomu bych se dostala jakože ke čtvrtý otázce a ta zní, už máš druhýho koně? Ne, nemám druhýho koně, ještě jsem si ho nevybrala. Byla jsem na konečně první návštěvě jednoho koně, který mě docela zaujal. Bohužel nebyl tak milionový, jak se zdálo, a opravdu teď nemám sílu na blázinky. Byla bych radši, když už tak ať to je nějaká remonta, a ne prostě kůň, který už si něco zažil. Bohužel mě to mrzí, ale prostě říkám ne. Druhý kůň samozřejmě bude, pracuji na tom, ale ještě nemám takový finanční obnos na to, jak si tu cenu tak nějak jakože představuji za takovýho koně. Další věc. Budeš si dělat licenci? Jo, budu. Když to všechno dobře dopadne, tak možná už příštím roce. Když ne, tak bohužel. Ale samozřejmě bych nějak chtěla. Teď se to začíná všechno dávat tak dokupy, že mi zbývá mnohem více času než předtím. Ale furt ta mateřská prostě to jde dolů. Jak jsem samoživitelka a jsem prostě sama na svoji dceru, tak těch peněz opravdu mnoho nezbývá. Kdo je Perry? Perry je moje kamarádka, která jezdí na Annie. Proč Cezara nikdo nejezdí a komu patří? Jo, patří mýmu bývalému příteli. Proč na něm nikdo nejezdí? Protože na něm jezdí děti a protože můj není a já o tom nerozhoduji a jednou to mám majitel tak a po druhý tak. A bohužel nemá tolik času, abych s ním se o tom nějak pobavila. Každopádně asi kdyby ho chtěl někdo do pronájmu pro svoje dítě, tak ta možnost tady je, bohužel nevím, kdo by se prostě za 18-letýho poníka, který prostě de facto nic moc skoro neumí a měl by na to náladu. Je to spíš už takovej hobby koník, jakože na mazlení, na to, aby dělal bordel ve výběhu a tak. Nescháníš koně na ústa jako? Jo, ani tomu se nebráním a byla bych radši upřímně teď, ale potíže v tom, že každý člověk si představuje něco jiného
a každý neber prostě to, že to je prostě fakt obyčejný výběh prostě s normálním přístřežkem a prostě nějakou mobilní sedlovnou a uzamykatelným výběhem, prostranstvím, že ty koně neutečou prostě ani vlastně nechtějí, protože nepotřebují, protože senu tam mají, vodu tam mají, to už by dávno někam utekli do prčic, že kdyby jo. Takže už by třeba jako vyvrátili ten plátno. Ale nevím, jako, jestli jako někdo chce k nám, tak jako klidně, jako nebráním se tím možnosti. Co dcera? Jo, ta roste jako z vody, zlobí, učí se, je šikovná. Jo, jo, to dělá jenom radost. Proč zrovna zebrování? Hele lidi, já ani nevím, ale prostě tak nějak už nějakou dobu jsem ulítla na zebry. A jak to není zebrovaný, tak to neberu. A co se týče koní, tak samozřejmě tam se to dá vždycky nějak poladit, jo. Ale zebrování, protože život je černobílý a jednou to je nahoře, jednou dole, přesně jako u mě. Jednou jdu z kopce dolů, jednou jdu do kopce nahoru a furt ta cesta je trnitá a je úplně jedno, jestli nahoru nebo dolů, ale furt to je stejný, furt to je neutrální. Zebra je jednou kořist a ve stádě je to síla, takže prostě co k tomu dodat, myslím si, že zebra docela dost reprezentuje mě. Škoda, že nemám maskota. To je dobré nápad si pořídit maskota docela, to mě nenapadlo. Můžu vyzkoušet. Tímto je vlastně 10. a poslední otázka. A ještě jednu věc, kterou chci dodat, tak to je, že furt tak nějak se snažím pomáhat nějakým způsobem útulku Bianka. Doporučuji vám se tam zajet podívat. Podívat se na koníky, jestli scháníte společníka ke koni. Máte možnost, jestli scháníte pojízdného koně, máte možnost. Jestli víte o koni, který je v týraných podmínkách, máte možnost za to tam dát. A myslím si, že paní by velice byla ráda, kdyby jí tam někdo pomohl. Nějaký facebookový projevy, to mě nezajímá. Ale sama za sebe můžu říct, že je to správná ženská. A pokud jí tam půjdete pomoct, tak myslím si, že dostanete taky takový výborný desert, jako jsme dostali my. A ty koně za to stojí, si myslím. Jako všechno je pro dobrou věc, proto i dělám ten bazárek těch věcí a takovou jakože bazarovou aukcičku a takovou jakože buď to chcete nebo nechcete, která je furt otevřená a bude otevřená do té doby, dokud mě nepojede Instagram. Jo, poslední věc. Teď mě momentálně nefunguje Instagram, protože jsem si zrušila telefon. Takže to je teď všechno strašně moc. Samozřejmě Eninka má nové věci. hlavně, že Eninka má nové věci. A hlavně, že moje myšička má všecko a má nové věci, že jo? A zase maminka nemá nic. No, takže Eninka má konečně, Eninka má vlastně ostrouhaný kopyta, že jo, to je samozřejmě. Pak má tlumící podložku pod sedlo, protože začínáme mít trošku problém opravdu s tím hřbetem a začíná mě to štvát. Další věc, konečně mám nový třmeny, který mě praskly na dvoudenním vandru, kde jsem jela těch 50 km tam a zpátky. Docela vtipný bylo, že jsme letěli po louce, takže najednou prostě jsem se zapřela více do těch třmenů, jak jsem to nevnímala, tak najednou prasknul třmen. Pak jsme dostali ještě vynadáno, že jsme po té louce vůbec běželi, ale a prej to bylo pole. Že jsme si nevšimli, ale všude tam byly balíky sena, jo, tak prostě sorry, no, tak jakoby... já jsem jakoby ze zemědělství, tyjo, a vůbec tomu nerozumím, ani zamák, tyjo, vůbec. Jo, takhle malinko, jo, takhle malinko, ale stejně jako, dobrý, v pohodě. Dvoudenní vandr se opravdu vydařil, myslím, že za tady to leto to byla asi nejlepší akcička, která se stala, protože vlastně podívat se někam, vidět kostel,
rozpadlej, spad tam, táboráček a taková ta koněcká atmosféra. Ani nás nejelo moc a já jsem za to upřímně ráda, že nás nejelo tolik, že to bylo spíš takový rodinný setkání, protože já na ty velký akce, jakože takovýhle tu moc jakoby nejsem, když ty lidi úplně neznám. Ale bylo to strašně fajn, strašně jsem si to užila, holky suprový, klub suprovej, bomba, tyjo, jela bych klidně ještě jednou. Fakt výborný. Bylo to na dvoudenní putování, takže to bylo úplně nádherný. Spalo se pod čirákem, opíkali se buřty, ještě jsme se zastavovali na oběd. Jo, koně měli všechno přes noc prostě zajištěný. S výběhem jsme trošku improvizovali, to by se mohlo příště trošku více domyslet. Ale bylo to fajn a myslím si, že bych jela klidně znova, jako mě se to docela líbilo. Další věc, co chci říct, tak je u nás možnost si ubytovat koně i třeba jenom na víkend, anebo taky jenom na jeden den, když prostě potřebujete někam honem rychle se dostat, nebo se chcete podívat někam jinam, nebo právě máte tady ty dvoudenní vandry, nebo tady to putování, tak je vždycky nějaká možnost si u nás toho koně ustájet. Další věc, co můžu říct, je, že asi bude na prodej zase nějaký senosláma, takže kdyby někdo chtěl, tak je taky tam možnost. A další věc, co ještě chci dopovědět, tak samozřejmě čaje, furt jsou k dispozici, furt jsou k mání, kdokoliv bude chtít, je možnost si nakoupit, protože ještě jsem jich udělala dost. Udělala jsem ještě nějaké repelenty domácí, takže kdyby někdo měl zájem si prostě nějaký vzít, tak ať si mě napíše. Upřímně nejlíp mě napište na stránku Zebrovaní koně, která je na Facebooku. A tam teď upřímně budu asi nejčastěji dávat příspěvky, protože s Instagramem to teď bohužel nejde. Tímto bych asi uzavřela dnešní vlog, protože už to je za prvý, už strašně dlouho mluvím, koukám. A za druhý už nevím, co bych vám řekla, asi tak jako, že dobrou noc nebo dobrý ráno, dobré poledne, dobrou chuť, naschledanou. A snad se to nějak povede, snad se to všechno nějak vydaří a doufejme, že do Vánoc už bude nějaký verdikt. Takže vám přeji, ať vám po něj jdou a zatím čau.